Vážení učitelé, rodiče a milí spolužáci, dovolte, abych vás srdečně přivítala na rozlučce 9. C a přeji vám příjemný kulturní zážitek. To
pro ní dost užili. A teď nám dovolte, abychom na začátek řekli pár slov. Sešli jsme se zde, Abychom ukončili prožitá školní léta a část našeho dětství. Škola je základem života. Samozřejmě, to už asi každý ví. Pojďme si proto říct, co nám škola vzala a co nám naopak dala. Dala nám spoustu vědomostí, názorů i spoustu zkušeností. Postavila nás před nové, doposud nepoznané situace. Naučila nás řešit problémy, vytvářet si své a nové názory, či se poznávat mezi sebou. Toho, co nám škola dala, je hodně, ale co nám vzala nám hodně volného času a nervů, ale myslíme si, že to stálo za to. Když jsme přišli na druhý stupeň, netušili jsme, koho dostaneme za třídní paní učitelku. Šli jsme bohužel s nejhorší pověstí a poté jsme se obávali nových učitelů. Když nám paní učitelka přišla do třídy, byli jsme moc rádi, že jsme dostali právě jí. Nikdo si asi neumí představit, co pro nás všechno udělalo. Její zásluhou jsme se stali z nejhorší třídy třídou pohodovou. Začali jsme vyhrávat množství sběru, výček a ve sportovních akcích. To je ale díky tomu, že nám dávalo neuvěřitelnou podporu, za kterou jsme neskutečně vděční. Naše společné zážitky nebyly vždy jen ve škole. Na prvním stupni jsme každý rok absolvovali výlet na Edenovou vyhlídku. V 7. třídě jsme byli na škole v přírodě a na konci 8. třídy také. Zážitky nebyly na letech, ale také na sportovních akcích, což musíme zmínit to, že jsme v 6. a 7. třídě byli nejsportovnější třídou. Za 6 dní se každý z nás vydá jedna. A i když se velká část z nás bude potkávat dále, už nikdy to nebude ono. Už nikdy se nesejdeme ve stejné třídě, nebudeme se spolu smát zážitkům, které jsme zažili. Nebudeme provokovat společně učitele, nesedneme se vedle sebe do lavic. Prostě nic z toho, na co jsme byli doposud zvyklí, dělat nebudeme. A tak přesto, že jsme nebyli nejlepší kolektiv, se nám bude získat. Od dnešního dne budeme na svou základní školu jen vzpomínat. Na to, co se nám povedlo, co jsme vyvedli, na společné průšvihy, na kamarády, na výlety a na vás učitelé, ke kterým jsme byli mockrát velmi kritičtí. A měli jsme pocit, že toho, co po nás chcete, je moc, že je to zbytečné a že nás vlastně trápíte. Přesto vám velmi za vše děkujeme a budeme na tu školu dobré vzpomínat. Teď to máme poděkování učitelů. Na úvod bychom chtěli poděkovat paní učitelce Jelínkové, která nás vedla v našich prvních krocích na této základní škole. Někteří z nás se s ní dokonce setkali v 9. třídě na hodinách německého jazyka. Která s námi pokračovala v učení až do konce prvního stupně. Další poděkování patří paní učitelce Míkové, která nás uvedla do základu vlastní vědy. Který nás naučil pracovat s PowerPointem a s Wordem, zapomnění našich příjmení, například Bahemský, Ziegler, a tak dále. Paní učitelce Pavlovské za její hodiny anglického jazyka. Přejdeme na druhý stupeň. Děkujeme paní učitelce Heroutové za hodiny českého jazyka, kde nás naučila, jak poznáme věty hlavní a vedlejší a zároveň za hodiny hudební výchovy. Paní učitelce Myšinové za to, že nás provedla světem rovnic a zlomků a za to, že nám dávala dobré rady do života. Dále panu učiteli Hruškovi za jeho kontrolní otázečky, na které stejně nikdo
nikdy nevěděl odpověď. Panu učiteli Sabovi za to, že nás provedl všemi světadíly. Panu učiteli Stříškovi za poznání všech organismů. Paní učitelce Janskové za poznání chemických prvků a za oblíbenou připomínku, že jsme žití chemici. Paní učitelce Longinové za hodiny německého jazyka a pracovních činností, kde nám také dávala dobré rady do života. Paní učitelce Beserové za hodiny tělesné výchovy a výchovy k občanství, kde nás naučila, kdy začínají roční období. Panu učiteli Šlajovi za hodiny tělesné výchovy. Panu učiteli Voleníkovi za hodiny dramatické výchovy. Paní učitelce Kolářové za hodiny výchovy ke zdraví. Paní učitelce Vaňkové za hodiny výtvarné výchovy v 9. ročníku. Paní učitelce Adámkové za hodiny výtvarné výchovy v 7. třídě. Paní učitelce Angelové za hodiny výtvarné tvořivosti v rámci odpoledního vyučování. Panu učiteli Oliveriusovi za hodinu sportovek také v rámci odpoledního vyučování. Paní učitelce Stárkové za hodiny anglického jazyka. Paní učitelce Šindelářové za suplované hodiny, které s námi mělo. Děkujeme paní Kauců, paní zástupkyni a paní ředitelce za to, že nám vždy, pokud to šlo, vyšli vstříc. Následuje šerpování žáků. Jako první přichází Samuel Šindelář, který jde na obor kuchař číšník. Jako druhá v pořadí přichází Káťa Mudrová, která se hlásí na obor bezpečnostně právní činnost. Hned za ní přichází Petr Wolf, hlásící se na obor dopravních prostředků. Pro svou šéfku přijde Eva Zinová, která oznámí, že bude chodit na obor předškolní a mimoškolní pedagogiky.
Polešťáková. Hned za ní Lukáš Bohemský, hlásící se na ekonomické liceum. Další v pořadí je Pavla Šindelářová, která jde na pedagogické liceum. Lukáš Roupa, jdoucí si pro svou šéfu, se hlásí na obor informační technologie. Následuje ho Karolina Čechová s vybraným oborem sportovní a kondiční masér. Přichází Petr Štíber, hlásící se na obor tesař. Pro svou šéfku si jde i Káťa Jírová. Následuje jí Pavel Síč, který jde na obor zemí. Jako poslední žákyně přichází Adela Pokorná, jdoucí na obor stavebnictví a architektura. A jako poslední žák přichází Adam Slatníčka se svým oborem logistické a finanční služby. Avšak největší dík patří nejlepší paní učitelce Lence Turecké. Za její 4letou trpělivost, neustálou podporu, hezký vztah, který s námi má, za lásku, kterou nám dává a za hezké vzpomínky, které spolu máme. Děkujeme, paní učitelko. Ještě jedna krabice.
To je poctivě dáme. Tímto se s vámi se všemi loučíme a doufáme, že se vám naše závěrečné vystoupení na základní škole líbilo. Loučí se s vámi 9. C.